Jdu si pojedu nějaký inzeráty. Tadle Quest 7? Vypadá to pofiderně, ale zkusíme tam zavolat. Haló? Dobrý den, Souhrada. To je? Vy prodáváte Quest 7? Jo. Mám tři Brna, jo? No na Bazoši máte černou. Já jich mám hodně. Za 100 000, sedí to? Jo, to sedí. To je super, tak já bych přijel teda zítra, jestli můžu. Hned jak budu mít umytou samozřejmě, tak ti volám a jedu já za tebou, ty tam nebudete. Tak jo, zatím naschle. Pečko auta. Čus, poslouchej, nemáš na skladě nějakou Quest 7? Všechno mi jedno a musí černá, mám rybku na to, víš za kilčo. A nevíš o někom nebo někde? Já nejedu do Polska, bracho, Dovez mi to do Ostravy, já těm páde za ním. Dobré, hlavně kamo, ať to nikdo nejde vidět, prosím tě, a zas nikomu nic, jo? Dobré, čus. Dobrý den. A to bylo na český, ne? Já mám to jenom na převod. Tam dám. Ježíš, tak to je pecka, já jsem si na polsky. Ne, mám. Ten klíč tam. Hele, to je... Klíče to nepotřebuješ k tomu, to je bezklíčové všechno, jo? Tady zamykáš a odmykáš normálně takhle. Nepotřebuješ klíče. Vidíš, klíč nepotřebuješ. To je pecka. Ježíš, no funguje. Stačí? Super, ani nic nemlátí, to je úplně paráda. Je to super všechno je v cajku. Dáte mi vinko jenom teď techničák, já z toho hodím do kar vertikálu, prověříme to a můžeme kupní smlouvu řešit. Techničák jsem nechal doma, ale tu je vinko, tak můžeš si to tam z toho vzít, jo? Takže, jeha. Tři Brna Quest 7, ano. Jo, já vám zavolám za chvíličku, vydrž. Prosím vás, mě to na kar vertikál vyhodilo jako, že to je kradené. Jsem tu v tom autě já, jsem klíče jako nepotřebuješ, nemám. Polož peníze a je to tvoje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Tak metr, ne? Tak příští rok kam skočím s autem. Holy shit! Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Omlouvám se, že se zase 2 nebo 3 týdny nevydávalo, ale prostě točím výkly první léto a zjistil jsem, že to není úplně easy tím, že toho máme tolik. Ale mám zase nějaké postřihy, co jsem točil a nevydalo se to, protože to bylo málo, takže to tady teďka hodíme. Čus, vítám tě u nového výkly vlogu. Právě jsme přišli na to s Čurdou, protože jsem u Čurdy teďka. Přišel jsem na to, že je pondělí, což je super, protože točím od pondělí. Takže by v tomhle výkly vlogu mohlo být dost věcí. A právě teď jsme u Čurila na garáži, protože Čurda je karosař a lakírník a má spoustu času, takže když budete chtít dokoliv cokoliv nalakovat, tak anebo karosařinu vyvařit Prahy a tak klidně se ozvěte Čurdovi, je to bez problému. Vyme vás podle mě tak příští rok. Já si prdil. Tenhle, by the way, tenhle projekt je tu už tak... 6 let? 6 let. Takže asi chápete, jak je na tom Čurda s časem, ale... Já jsem ho uhnal a lakuje nám 46 pandem do školy, do drift školy, takže už bude celá černá. Zrovna jsem přišel, když už se jde dávat lak. Dělal se vlastně celý bodykit, všechny lemy, ty M-kové Prahy, ty dveře se spravovaly tady dole. Blatník byl oloupaný, takže blatník se dělal a to je vlastně... Tady je to všecko. Jo, tady jsou ty kousky z pandemu ještě. A zádek kufra, ten jsme úplně nehrotili, prostě se to tam jenom zaprášilo. Já jsem říkal Čurdovi, že to nemusí úplně jako do extrému kitovat a řešit, protože tím, že to jde do drift školy, tak vím a jsem si 100% jistý, že když s tím budete jezdit, tak to dostane sadu. Takže se to nějak extrémně nehrotilo, ale bude to fajný tak, protože Čurda přece jenom to má v ruce. Takže ví, co dělá. Jak dlouho to děláš, Čuřil, už? To je dlouho, že? Co? No, lakování. Jak dlouho se známe, ty vole, jak dlouho se známe? Podle mě jsi, měl jsi papíry už? Ještě ne. Ne, že? Ještě ne. Ale zrovna,
Počkej, 20, to bych 12, 13 roku. No to určitě jo. 13 roku. To určitě jo. 12 roku mám papíry, takže 13 roku. Tak však počkej, ty jsi vlastně si dělal golfa, že, tehda? Tak to si pamatuju, no tak to už je kam hodně, hodně dlouho. Čuřil měl totiž trošku hodně aut za svoji éru. No to bylo, kámo, za to tě budu kamenovat celý život. No to mě tak nebavilo. Jo, to bylo dobré. Já vím, že tebe to... To jelo moc dobře. Já vím, že tě to bavilo, 2-2, 5-2 let s turbem. Já vím, ale kámo, tohle... Tam se dělá nějaký odlesk. Hej, to byla 80ka. V topu udělali interiér, lak, kola, úplně všechno. A ten debil to prodal. Ta, já jsem měl nervy na něho. Pak měl ještě krásného... Hej, to... A za kolik, že? No. No. Dneska to nejde sehnat. Ne? Chceš to říct, za kolik se prodalo? Jo, zapade. Zapade. Do prdele. A ty jsi měl vlastně černého golfika ještě, to byl úplně první. Jo, to byl úplně první. To byla úplně láska, to jsi teď poslal do háje, to jsi to z mě nasral. A pak jsi mi nejvíc naštval, když jsem od tebe... Ve frenu to je furt ten golf. On ještě žije? Jasné, kam. A jezdí? Nejezdí, nemá papíry, propadne v depozitu, ale nebo v tom... Jo, jak se to tehda řešilo, že? Se řešil ten polopřepis, jo. Polopřevodu. Uh-huh. A pak... Autopravě. A nejvíc mě nasral, když jsi prodal toho modrého golfika, kamo. A já jsem ho moc chtěl. Ten byl, to je fest škoda. Toho jsem chtěl, to jsme si byli domluveni, že mi ho Čuřo pak prodá a pak už to zmizelo. Ale to on tam nějak hořel, že? Nebo něco? Jo, ten hořel. Tam se, jo, ten hořel. Tam se stál nějaký fuck up s elektřinou. A tak to ne... Oj. Se! Čuřil je tak nervózní z kamery, že si trošku přehodil. Co teď? Bych nebyl pít. To prděl. No, takže asi tak. Takže se známe dlouho. Čuřil byl nervózní z kamery, tak tady přelil ty vole. Přelil olej. Přelil lak asi tak o... To nevadí, Čuřil. Nevadí to, Lukáš zaplatí. Jako na to, že jsi to lakuje v garážových podmínkách, tak by to mohlo být fajn. No počkej, kamo, to je... Teď přijde to nejhorší, že? To je jenom pigment, to je nevpíru. No, tak uvidíme. No, to nevadí, Čuřil. Daj mu gazu. To bude hodně vydělat, že to je lakované tím, že to není rozleštěné, že to chce asi pak ještě doleštit trošku. To jsou ty garážové lakovačky. Ale jako musíte uznat, že je zbytečné prostě tady hrotit úplně do nesmyslu fakt box a všechny tady ty věci, když prostě fakt to jde do školy a nemusíte to hrotit. A hlavně Čuřil to má v ruce, takže ono to ani tak jako hrozné nebude. Kdybychom to lakovali na garáži, tak víme, jak to dopadne. Dneska je úterý, jo, je úterý, včera byly úplně brutální vedra a dneska ráno jsem se zbudil a úplně zachcelo jak svině, takže konečně je venku dobře. A vidíš to ještě, že jsi nejel včera, kam já jsem ti to říkal. Je, máme tady Haníka. Jinak, Hanovi už to jede, to uvidíte teďka v prostřihu. A na 92 se maká, bude vycházet teďka nové video. A dneska Han odjíždí do Brna se Zetkem. Musíme si na něm ještě něco změřit, protože už jde do barvy jako odtahovka a dodávka. A bender. A... Mělo by to být tento týden nalepené, doufám, protože příští týden je trénink. Já jsem trochu uvažoval, kam, že to polepíme a je dvoudenní trénink. Takže uvidíme, jak dlouho vydrží ten polep. No a ještě nám došla věc z race shopu, která nebyla úplně plánovaná, ale rozhodli jsme se, že nakonec naše oblíbená věta, když už, tak už. Takže jsme objednali novou vodní pumpu. Objednali jsme vlastně tu samou, co tam byla, akorát s tím rozdílem, že tahle je chytrá, protože má svoji vlastní řídící jednotku. Doufám, že ten průtok bude stačit, ale měl by. Má svoji vlastní řídící jednotku, takže další elektronika navíc. Výborně. Máme tam ty elektroniky málo. Úplně vždycky jak každý, úplně. Jo, v driftiaku není moc elektroniky, tam se ti nemá co posrat. Tak tady to je trošku jinak. Co tu máme? Kabeláž. A nějaké uchyty. Myslíš, že je o hodně menší? Je tam byl průtok, ale dost velký jsme se dívali. Jo, jako takhle vypadá menší.
Uvidíme. Hane, i s malým kašparkem uděláš velké divadlo. Ne, ten průtok by měl být v pohodě. A ještě jsme k tomu objednali mount přímo na uchycení. Plug and play. Plug and play mount. Jedna věc, kterou jsme pochytili během stavby, je ta, že ta vodní pumpa by neměla být naležato, ale měla by být takhle na stěně. Údajně mi trpí ty ložiska a díl vydrží. Takže to stejně asi budeme předělávat. A uvidíme, no. Hane, jak to jde? Blbě. Jsem na to. Jde ti to, jo? Je to má i takové tlumení? Mhm. Tak to je cool. Každopádně objednávali jsme dvě, protože zrovna tohle je věc, která když ti odejde na závodech, tak si docela takzvaně v... A to samozřejmě nechcem. Takže objednali si ty dvě ty sady. Máme prostě jednu do rezervy, kdyby náhodou. Chci si pát, kolik má tam ta průtok? To tam je napsané, ne? Není. Podle označení. Opět. Tam na to není napsané? Věřím, že to bude stačit. Jsem trošku, ty jsem z toho trošku jako to, no. Ale tak uvidíme. Uvidíme, mělo by to být OK. To je asi všecko. A my jdeme teďka ještě změřit jednu věc, kterou potřebuji, než Han odjede. Potřebujeme změřit to křídlo. To znamená, potřebujeme, jestli to zapíšu. Tak, potřebujeme šířku tady tohohle, ta výstuhy. 13. Dáme radši 12, ne? Jakože to je v pohodě. A to není přesných 13 ani. Tak kdy 12 a půl? 12 a půl. Tak. A teďka potřebujeme výšku toho křídla. Od čeho? Od toho držáku. Mhm. To znamená si od středu nebo od spodu to vemem. Jinak jsem se dal k tramvajkám. Rozhodl jsem se, že budu vozit MHD. Ne, bez to na folii a řešíme tam nové jiné podložky, protože tyhle jsme zjistili, že nejsou úplně tip-top tak, jak jsem chtěl. Takže řešíme nové. A už jsem stihl rozpraskat jeden narazník, ten se veze na opravu. Jedny zadní lemy, ty se taky vezou na opravu. A zadek jsme tam nestihli dát, protože nám narazník. Kdyby někdo měl narazník, tak klidně dejte vědět. Protože bychom docela jeden potřebovali. Myslím jich víc. Známe svoje lidi. Chtěl jsi tím něco říct, Hane? Ano. Jo? Mm-hmm. No nevím. To je metr, jo? Tohle je metr. Tak metr, ne? Jo, ten metr bude ideál. Já si myslím. Dobré, takže výška metr a zbytek už se doladí podle dat. A to je přímo k tomu křídlu, jo? Jakože celá konstrukce až ke křídlu. Metr. Jo, jo. Tak když tak to bude větší, no. Každopádně tohle je poslední chvilka, kdy vidíš Zetko v Harlekin bílo, červeno, černo, šedo, oranžové. A ode dneška už tomu bude jinak. Na chvíli. Na chvíli. Takže vezem to Mildovi do foliasetu. Opravil se i tady rozkrešovaný bok, který mi Jožan zbombil. Za chvíli. Možná ještě v tomhle výkli uvidíš vlastně, jak vypadá to auto. Takže já mizím, Han mizí a za chvíli se vidíme. Jinak v tomhle výkli si dneska, no možná ještě než pojedeme na Libros, to ještě nevím, si ukážeme nějaký design z nové kolekce, protože už se to chystá. By the way, na shopu jsou doskladněné věci už úplně naposled, takže pokud ještě chcete cokoliv z téhle kolekce, tak už nebudeme dovyrábět ani jeden kus ze staré kolekce. Samozřejmě neberu takové ty klasické designy, jako je tým. Ale dokonce i originál logo teďka nebude, to klasické, takže pokud někdo chcete, tak klidně to nabíhejte, kontrolujte to a už brzy nová kolekce. Jinak já jsem se včera cítil mega na úplně, protože my jsme byli vlastně v neděli, byl jsem doma a pak jsem měl s klukama na žermanky na pedalboard. Hej, a prostě podle mě jsem měl úpal nebo úžeh, nebo jak se tomu říká, nevím, a byl jsem úplně hotový, chtěl jsem mi trochu vracet a nebylo mi úplně dobře. Bolela mě hlava úplně extrémním způsobem, ale už je to cajk, takže zase fungujem. Dneska nás čeká dost nabitý den, protože chtěl jsem sedět v kanclu a řešit věci ohledně Bangru a ohledně kolekce a ohledně práce pro klienty, protože teďka jsem vůbec nebyl v kanclu a potřebuji to dohnat všechno. A čeká nás jedna z našich největších aktivací teďka, co máme letos pro jednoho klienta, to jsou Color Assist, tam je tam takovou velkou zónu, která by měla zítra, nebo dneska vlastně přijít. Je to obrovská hliníková konstrukce.
možná ve výkli můžeme asi ukázat, jak ji budeme stavět. A děláme tam vlastně jakoby celou zónu prostě pro jednoho klienta. A nechtěl jsem to dělat na půl, takže jsme to udělali fakt jako velké. Jo, a dneska, ale bych zapomněl, dneska nakonec místo kanclu dopoledne pojedeme na Libros, protože přijede Filip Podmol a jdeme rozkreslovat banger. Takže se za chvilku vidíme i s Filipem, řekneme vám všecko o bangru a vidíme se na Librosu. Čus, zdravím vás z Librosu. Čus, Dave. Ahoj. Tam máme i Filipa. Momentálně měříme. Máme profesionální náčiní na měření, bych chtěl říct. A takhle to bylo i v Benešově. Jo? OK. Chystáme totiž takovou trošku upgrade. Jo, jinak čus, já jsem tě ještě nepozdravil na videu. Chystáme takový upgrade, kluci mají dva odpaly a dva dopady. A uvažujeme, že tady dáme dva odpaly a dva dopady, aby to byl úplný hrot. A to znamená, zase ty se rozjíždíš z téhle strany a bude to jakoby stejně. To znamená, tady nebude dopad, ale tady bude odpal a tam bude dopad. Chápu to správně? Tak. OK. Já bych si sem ještě zajel potom asi... Pošleš mi přesné rozměry. A já bych si to zajel s autem a zkusil bych si to najet, víš? Ať to vyjde, protože tady budeme mít ještě divácké zóny, tribuny, ale mělo by to asi vyjít. Já si myslím, že jako prostor... Budem to muset, tam to budeme muset posunout dozadu, co nejvíc, aby jsme to fakt situovali prostě tak, aby to všecko vyšlo, no. Protože jsme omezení prostorem tam dozadu, tam jsou natahané káble a tam se nevlezem. Takže se musíme dostat tady do toho místa. Tribuna, víš, jak je dlouhá? Tribuna je 5 řad, zjistím to přesně, ale tribunu bych jako štosoval až prostě, že by začínal na té trávě. Já si myslím, že realita je, že budeme někde jako tady. Snad, tím, že tady by lidi nestáli jako stand-up. Tady nebudou stát stand-up, tam budou stát stand-up, tam budou stát stand-up, tam bude VIP tribuna, tribuna a stand-up zase. A tady jsou depa. A budeme to se muset nějak napasovat, no. Budeme to se muset napasovat. Bude tady tribun, tuším 90 metrů. To znamená 45 metrů tam a 45 metrů bude tady. Takže by to mělo být docela safe. Ono se to dá vlastně nasituovat tak, že vy můžete jezdit, jak kdyby vy nemusíte točit před těma dopadama vůbec. Před rampama, sorry. Vy můžete jezdit třeba jenom kolem dopadu. Víš, ať máme jako menší... No jasně, tak ono, když budou jakoby jedna, tak my budeme jezdit kolem celého. Nebo chcete, aby jsme jezdili jenom kolem těch dopadů? To bychom museli jezdit cik-cak takhle, vlastně. A tím pádem bychom se vyhli... Protože kdybyste vlastně jezdili kolem odpalů, tak by se to dalo lépe natimingovat a nebyl by vlastně šit kolem jako dopadů, kdyby to někdo přepálil. Víš, nebo kdyby se stal nějaký jako pruser. Jo, to znamená, my jsme nejezdili takhle, ale jezdili bychom takhle. Mm-hmm. To znamená tak. Tím pádem by si každý jezdec mohl hlídat své auto, že? A na solo, když budeme jezdit solo, tak můžeme jezdit takhle. Mm-hmm. Takže, jsme mimo plochu a napadla nás úplně totální p***a. A to je ta, že tady Filipa hecujem s Davem. Jestli na konci show dá ve tmě double backflip. Skáče to tu v Česku vůbec někdo? Nikdo neskáče double backflip. A dáš to? Záleží, jestli přijdou lidi, že jo? Sám to tady dělat nebudu, ty vole. Ty vole, tak vzhledem tomu, kolik je už teď prodaný hlístku, tak bych se to vůbec nebal, ale ty vole, máme takovou vizi prostě, že dojedeme tu hlavní show a úplně jako celá velká tečka toho večera by byl Filip, který by skočil double backo ve tmě tady na Librosu a tím bychom úplně uzavřeli celou tu show prostě a byl by to úplný hrot. Ale ve tmě to bude docela těžké, ne? No, ještě jsem to nedělal ve tmě, takže všechno jednou poprvé. Takže to hecneš? Tak uvidíme, jaké bude. Ne, já chci, takže... počkej, já chci slyšet teďka tady. Se budu vymlouvat. No právě, že to nejde. Tady, když to bude ve videu, tak už to prostě musíš dát. Tak jo. OK, takže máme tady velkou zelenou k tomu, že si tu bude na bangru skákat double backflip. Deal? Deal. Dejme, co na to říkáš? Já jsem pro, teda ho skákat nebudu, jo, ale... Ne? Dáme ho všichni, ne? To bude hrot, takže
Na Bengru tady v Ostravě se jako finální trik, best trik, vole, úplně hyper ultra p***na. Tady se z toho fréze sypal už. Skočí double backflip, to nemůžu ani říct, ty vole, double backflip ve tmě. No okej, okay, na to se docela těším. Jo, já věřím, že se těšíte. Je tam, tam je velké riziko asi, že? To vejška, no, taková. To ještě vlastně o 3 metry víš, než ty normální skoky, co děláme na těch 20 metrů. Právě to kratší skok, ale letíš hrozně vysoko. Takže. A tady je prostoru dost, takže jestli neměl by problém žádný. No, tak já se těším. Jo, no, tak jo, tak já. Jsme na Kotouči. Řešíme tady dál věci a Filip říkal, že má tík v oku už. Neměj tík. Proč máš tík? Ruka ho svědila pravda. Protože mě tady Laky vyhecoval do věci, který se bojím toho. Ne. Nesmíš se toho bát. Ty jsi říkal akorát, že nemáš moc čas na trénink, že? No, vlastně bude bez tréninku. Takže. A tak jsi trénoval ve Varech teďka, ne? Jo, je pravda. Je pravda. Zase myslím, že je v pohodě. Co? Jo. To... Musí dojít lidi, jo. Jestli tady bude 500 lidí, tak to nedělá, hlásím předem. Tak to už nebude teď, protože předprodej je mnohem větší, takže si vlastně úplně v háji. Půjde, tak jo, já jsem se jenom emotivně... 2000 za 500 si říkal, ne? Ne, 500. To už jsem safe. To už víme teď, že je úplně v pohodě. Jako je to až takový hardcore? Je to spíš jako... Psychicky. Psychicky, jako. Jako je to hardcore v tom, že je to vejška a prostě musí zarvat. Jak nezarveš? Tak si když zarveš, tak si v pohodě. A ty jsi to teďka dotočil tak, že jsi dopadl na zadní kolo, že? Že jsi jel po zadní kousek, jsem to no, viděl. To jsem se soustředil celý den na to jenom, abych zarval. A nic jiného se nedělal. Ne, to bude v pohodě, doufám. No takže vlastně celou dobu tady neřešíme nic jiného, než to, že Filip je nervózní z double backflipu. Jinak tady je mapka, jak pracovní. Dva týdny, tři. Jo. To se budu stresovat jenom 3 týdny, to je pěnohodně. Tady máme pracovní verzi mapky, která mi odlítává. Máme tu drift zónu, RC auta, drift trajky, dýmky, gastrozóny, naše stánky, depa, hlavní show, tribuny. Tribun tu bude fakt hodně. Tuningovou zónu, historické auta a spoustu dalšího. Takže bude to banger. Hej, jak vlastně vznikl název banger? To ještě jsem to nikomu neřekl, kámo. A je to vlastně úplně největší halda. A vila mi bracha zrovna. Čau. Čau, čau. Jak to jde? Slyšíme se? Slyšíme se, zrovna jsem s bráchou a díváme se tady na Libros na rozmístění věcí. Jo, dobrý, tak já nemám za váma dorazit, já jsem v Opavě, jako, to můžu jít přijde do Ostravu, nebo tam končíte? No tak, ale... jestli chceš, tak klidně dojeď. Jo, no ne, to je, jak dlouho tam ještě budete? Tak z Opavy je to kolik? 15? 20? 20 minut po rovně. To klidně jako dojeď. Jo, tak já sem dojedu podívat. Tak jo, tak centrum tak Libros. Nazdílej, ať mi bratr nazdílí polohu na WhatsAppu. Okej, okay, zařídím. Dobrý, tak jo, zatím, čau čau. Zatím teda, čus. Tady pořešíme úplně všechno dneska, to jsem rád. Musíte ho hecnout taky do něčeho toho. Tak do frontflipu? Jo. Jo. Jestli mám dělat double flip, tak bratr musí dělat front flip. Nebo nějaký body variant. Hej, počkej kamo, ale my jsme chtěli nepřehrotit první ročník. Tohle vypadá spíš jako totální přehrot, kamo. Já jsem viděl ještě to, že kluci jako v autech taky skáčou v Číně, víš, takový... Já musím na záchod. Kamo, s autem... Okej, okay, uděláme dohodu. Jestli tady bude, počkej, jestli tady bude hodně... Takže se těším. Jestli tady bude hodně lidí a všecko vyjde letos tak, jak má, tak příští rok kamo skočím s autem. Jo? A počkej, on si trochu uchcává na ten další rok. A tak pojď. Na další rok. Ale letos to nemůžem přijet. Neřekl, jo, nemůžem to přijet, ale metry. To nevím. 10? Prostě skočím. Prostě to vymyslíme. Okay. Jo, takže jo, tak jestli tady bude letos fakt úplně mrda lidí, a bude to stát za to, tak příští rok koupím nějaké auto a skočím tady s ním. A ty skočíš ještě taky vedle mě. V autě. Ne, na motorce. Triple flip. Kvadro. Ne, já to myslím vážně, kamo. Ne, já to tak mám tak jo. Ale parametry skoku... To doladíme. ...autem určuju já. Mám na to právoplatnou pravomoc. Ne, že mi řekneš, vole, skoč 50 metrů, ty víš, jo? Máme tady nečekanou návštěvu. Čau. Čau, jsi jednou. Jak to jde?
Výborně. Hej, ještě než začneme se tady vůbec dívat a ukážu ti to tady, tak jsem bratra vyhecoval, kámo. Vyhecoval jsem, že tady dá double backflip. Jo, dobrý. Já jsem se ležel tamhle na tom stavení právě, jsem brojící. Ta nepředstavovačka. Uvažovali jsme nad tím, že tam je představení, no? Double flip dobrý, ale myslím si, že by to mělo být double flip aspoň s nějakým jako malým tričkem. Ojojoj. Protože double flip už jsem viděl, že? Stravácky určitě. Já nemám čas na trénink. Jednu ruku aj tam pustí. A jich nepustil všechno. Ale... Já bych začal letos double flipem. Uvažovali jsme, že tě vyhecem, ať skočíš front flip ještě. Ale říkali jsme, že to necháme na příští rok. Dobře. A řekli jsme, že pokud tu bude hodně lidí... A nebo může dát tenhle rok front flip s nějakým trikem. A já bych do toho šel, nechcete. Bavili jsme se, že to bude hodně lidí a všechno vyjde dobře, tak já příští rozkočím s autem. Front flip. No, to jsme se úplně nebavili, ale představ to, že bych skočil auto. Já mám specifikace pod sebou, ty odrazový rampy. Takže jdeme se na to podívat? Tak tady se to uskuteční. Yes, přesně tady, tam na tom hlavním place. Jdeme se ještě projet Hamrem, který bude 23.7. taky. Dopravý těch. Jezdit. A řídí Filip, takže mám trochu strach. Filo, tady si to najít trošku na ty panely, co jsou, jakoby pravou řadou to, a pak pojď hned leva, jakoby také S-ko musíš projít přes to. Ať se nám to neskříží, ty napravě. Tak, S. A jedno levíčka. Jo, a plyn. Co? A plyn. Doprava? Ne, rovně. Doprava? Změna stráží. Mám jít strach, jo? Tady tím pravím, Libore, a tím se vrátíme potom po pěšku. To tež vede jenom rovně, jo? Tam přejezd. Já jsem to jít tam. Rovně, jo? No prdele. Stará košťálová koukala, jak mám náru. Ne, jak dá naraz, co? Se bude muset couvnout, prostě. Jo, jo. Sorry, ale prostě to má ostro, ten volá. Prstíkama musíš, aby si to dobře jako ovládal, aby to je všechno. Nemůžu najít výkly, ale rozhodl jsem si, budu točit na telefon, takže dneska máme středu, já jsem ještě nic nestihl natáčet, protože od rána jenom lítám, ale dneska nám došla hliníková konstrukce. Čus. A dneska nám došla hliníková konstrukce, kterou máme pro jednoho klienta. A bylo to celkem rychle, že? Jak dlouho to trvalo? 14 dní? Protože stavíme vlastně zónu na Colorsech a teďka to tady jdem testovat, jdem to tady postavit na zahradě, jdem to poměřit, musíme do toho vyrobit banery, musíme tam vymyslet ještě sezení, osvětlení, bla bla bla, miliard dalších věcí, takže jdeme makat, nestíháme, je toho hodně. Večer jsem ti ještě neřekl, ale chtěl bych zajet na Libros skrze zaměření všech věcí a tak.
takže uvidíme ještě, no. Každopádně teď jdeme stavět konstrukci, takže za chvíli mi z téhle hromadky hliníků uvidíš tady konstrukci. Tak, už pokračuju na výkly, našel jsem ji v autě, tady v kastlíku. Každopádně je toho teď fakt mrdá, ty vole. Já se budu snažit vám teďka, aspoň uvidíte, jak to je časově se mnou, proto jsem tam některým neberu telefony a neodpovídám a třeba v tuhle chvíli mám 634 nepřečtených zpráv. Stydím se za to, ale co mám dělat? Dneska jsme točili čas na mobil, to jsem tam dával. Teďka jsem byl v tiskárně řešit věci na festivaly pro zákazníky. Teď jsem dal na kancel, jdeme točit ještě video pro Microsoft a potom budu do noci sedět, protože dneska v noci musíme odeslat tiskové data na stánek plus ještě meše na banger, takové ty sítě okolo té areny plus vlajky a tak, no, takže je to za sranda. Přijel jsem dneska ještě na Libros to vyměřit všecko, ale musím to posunout na zítra. V pátek to je halus, já jsem to nikde moc nepropagoval, ani jsem to neříkal, štve mě to, ale jsem jediný český DJ, který bude hrát na hlavní stage Beats for Love, což je jako docela halus a jsem strašně rád, že mi kluci dali tuhle šanci. A na Beats for Love budu hrát na hlavní stage a potom ještě budu na stage přímo Urban, takže se dost těším a bude mejdan. Tenhle víkend a tenhle weekly bude hardcore, protože vlastně v pátek hraju hlavní stage, potom Urban stage a v sobotu jedem na pasohlavky na Vejka a hraju tam večer, takže bude hrot, já se na to těším. Určitě si natočíme nějaké záběry z Vejka, jak budu jezdit, protože na Vejku jezdím už nějaký pátek. Možná jsem ty triky ještě nezapomněl, takže možná hodíme nějaké saltíčka tak. Směřuju na kancel, začíná mi trochu strach, protože venku se dějou pekla. Brutálně začalo foukat. Ale bude hodně pršet. Každopádně jdeme na kancel, tam je Jiřík, jdeme natáčet video. Takže OK, let's go. Hlásím se z kanclu. Čau Jiříku. Ahoj. Nečekaně jsi přijel. Jiřík mi ignoruje. Mission failed. We'll come next time. Dobře, no, dobře, OK. Dobře, jinak tu hliníkovou konstrukci, kterou jsme skládali dneska, jsme dali tady do skladu teďka. Teď jsme tady trošku zaskladaní. Nevadí. My jdeme točit videjko se Surfacem, který jsem si s tím už polepit. A protože nás poprosili z Microsoftu, jestli natočíme dojmy po používání, kolik tak 3 měsíce ho mám, si myslím. Něco takového. Takže jdem natočit jen takové krátké videjko k tomu, jak ho používáme, proč ho používáme, proč mi Jiřík krade a tak. Takže OK, let's go. Jo, ještě jsem chtěl ukázat můj krásný výtvor, protože jsem neměl desku, na kterou bych si psal poznámky, takže prosím, tady je můj poznámkový blok z krabice na papíry, do kterého budeme dneska dělat grafiku. Ještě je to vlastně střecha na tu konstrukci plus stěny a věci okolo. Tak, máme 2 hodiny ráno. Odjíždím z kanclu. Máme hotovo. Přijel mi ještě kámoš pomoct, protože jsme to nestíhali vůbec, takže jsme si rozdělili práci. Dělali to spolu na půl. Máme toho velkou část hotovou. Takže by se všechno mělo stíhat, mělo by to být všechno safe. Dělali jsme takové ty meše, co budou po trati, dělali jsme vlajky. Dělali jsme jeden branding na celý takový velký stánek, co chystáme na Colorsech pro klienta. A ještě vlajky další pro nějaké klienty, protože toho bude nám teďka fakt hodně, tím, že je sezona. Takže se to nějak stihlo. Já ladím teďka ještě objednávku nové kolekce. Dneska jsme dropovali pár posledních věcí, co jste si nevyzvedli z limitky, z Volkisu. Bylo to, nevím, už nechci kecat, ale myslím si, že okolo 18 mikin nebo něco takového. A tak no, takže jdeme spát, ráno brzo stavačka a valíme zas směr kancel a večer jdeme vyměřovat na Libros banger, všechny rozměry, všechny věci a tak. A v pátek už jdeme na Beats for Love, kde hraju vlastně na hlavní stage jako jediný český DJ, což je halda, já jsem z toho úplně, je to hrot. A pak hráváte Urban a v sobotu jedem na Merkur, jak už jsem říkal, takže
bude to divoký víkend a pak nás čeká divoký týden, protože musím všechno nachystat na kolorsy. Do toho z kolorsu odjíždím na svěťák v motokrosu a ještě musím chystat už s klukama banger show, takže teďka třeba 20 dní bude jako extrémní hardcore, ale já se na to těším. Jedu ještě zkontrolovat auta a valíme spát. Tak dobrou. Čus, máme tady další den. Já jsem se probral z komatu, spal jsem. V kolik jsi mě? Ty jsi mě zbudil vlastně. 10 hodin jsem díval. 10 jsem byl úplně. A teďka jsem vrazil za Hanem na garáž a máme tady novinku, protože nám došlo turbo do 13, protože se nám nezdalo úplně, jak to jede. A řekli jsme si, že když už se tam teda má něco měnit, tak to trošičku upravíme, to znamená, objednali jsme palivové čerpadlo, objednali jsme turbo a objednali jsme EcoMaster do toho. Takže si myslím, že teďka tam naladíme něco hodně pěkného. Tak pěkné. Zaokrouhlené číslo bych tam hodil. 600? Ne, chcem tam něco okolo 300 koní a čertíky a tak no. Takže uvidíme. A Haník tam každopádně už turbo dal. Nepůjde vidět. Nepůjde moc vidět, že? Vůbec. No tak prostě je tam nové turbo, dali jsme tam, všude dáváme Borgy, teďka jsme dali Garetta na test a uvidíme. No tak hlavně byl plug and play, že jo, jako aspoň to bylo napsáno. A jak to dopadlo s plug and play, Hane? Musel jsem upravovat. Jo. Plug and play věci nefungují, jsme přišli. Takže tak no, takže tady bude nové turbíčko, nová jednotka, nové palivové čerpadlo a ještě nové křídlo, které jsem dával na storku a to bych si asi nechal do videa potom, jak to budeme ladit a tak. Jo, bude, jako tohle auto bude moc velký styl, já se na to těším. Ještě by to chtělo Lambo dveře. Chtělo by to hlavně... Motorak. Motorak. Ale mně se to líbí, to má svůj styl, kam? Jo, jo. To má svůj styl. Však Čestě, jak jsem mu dával ty střiky, tak on říkal, hej to, ta palivová lišta vypadá úplně hrozně, že nechce to teda do zinku. Já říkám, kámo, hej, viděl jsi ten motorák? To tam může být, jako. Říkám, až to budeme dávat dohromady. A tak ono to tak je v hromadě. Je to v hromadě. Jo, nakrát. Kámo, to se umije, trošku se teda dokupy, poklidí se ten bordel a bude to dobré. Jasně. Ale na druhou stranu, furt to, za to jsme to koupili, kámo. Jo, to jo. Jako za ty peníze, které jsi to koupilo, s tím, že tam bylo zastavené SR-ko. A odjelo to po ose domů. Odjelo to po ose domů. A když se podíváte na ceny S13 teďka. S SR-kem. No, tak s SR-kem je to úplný kripl, to jsem ani teďka jako dlouho neviděl, kámo, žádné. Je tam jedna za 350. 350? Hm, tak tady máš odpověď. Samozřejmě nebýt měl disfolia setu, tak to auto nevypadá takhle a nebýt kluku z race shopu, tak tam nemáme ty komponenty, které jsme chtěli. Ale ty komponenty nebyly úplně třeba. Byl tam nějaký problém sice, ale já si myslím, že by to šlo vyladit i tak, jak to bylo, kdyby jsme nevymýšleli blbosti. Ale my jsme samozřejmě chtěli vymýšlet blbosti, takže... Začala by jenom jednotka. Takže tak to je, no. Jinak nic nového se tu asi neděje, Zetko je teďka na polepu, bude konečně hotové. Já jsem poslal Hanovi fotku teďka. To bude to moc dobré, bude to moc dobré. Takže se fakt těším, ty lemy na tom budou vypadat skvěle a jako celek to bude boží to auto. A nechali jsme zatmavit čelní i boční okna. Docela dost zásadně. Takže to bude docela sranda a bude na tom dvoumetrový headcutter obrovský a já se těším, až to bude jako celek. To bude dobré, hlavně už to ale nebude na ťukačky. Fakt. Čus, máme tady pátek, 1.7. a já od rána stresuju, protože dneska nás čeká Beats for Love a kluci mě vzali na hlavní stage, sice úplně vlastně hodinu po otvíračce, takže nečekám, že tam bude nějak hodně lidí, ale je to pro mě obrovský zážitek, že můžu hrát na takovém obrovském festivalu a hrát na hlavní stage, takže moc bych chtěl klukům poděkovat. Já ještě nevím, jestli tohle bude úplně nové video, anebo budu točit tohle do weekly, to uvidíme podle toho, jak dlouhé video z Beats for Love bude. Ale dneska teda hraju v 5 hodin na Love Stage, což je hlavní stage festivalu Beats for Love. A o půlnoci na Urban Stage s ostatníma klukama, tam se strašně moc těším, protože se po dlouhé době uvidíme. Co si budeme, teďka se moc mejdany nejeli poslední 2 roky, takže se těším, až tam všechny uvidím. A bude to fajn. Já si myslím, že letos bude Beats for Love úplně vyprodané, protože po 2
vyrážíme na Peace for Love. Ještě taková průpovídka po cestě. Já mám vlastně Nelčin starý noťaz na hraní a já jsem na nějakém mejdanu zalil vodou nebo něco jsem s ním udělal a blbne tam pravá strana trošku od písmene P nahoru. Jenže na pravé straně je i čudlík na zapínání toho notebooku a já MacBook nikdy nevypínám, nevím jak to máte vy, a já prostě MacBook zavřu a tady vždycky funguje, jsem tam ho vyrestartuju akorát. No já jsem ho vypl a tím, že to nedělám, tak jsem nevěděl, že ten čudlík nefunguje. Teď jsem tam měl veškerou hudbu, vlastně program, software na hraní tam mám a všechny věci prostě na dnešní hraní a on nešel zapnout. Takže regulérně mi začaly tady všude téct obrovské kapky potu a začal jsem se potit, protože mám zalohovanou hudbu, ale ne teďka tu poslední. Takže to byla docela prekérka, naštěstí jsem na YouTube našel tutoriál, jak ho nastartovat takovou trojkombinací, tady jsem ho nastartoval a všechno bylo cajk, ale měl jsem hodně bobky a bál jsem se, že budu na poslední chvíli řešit, jak nějakou hudbu dostat do jiného počítače, přehrát software a všechny věci, takže nezačal to úplně funny, ale věřím, že dneska bude všechno jenom fajn. Tak, jsme v Ostravě, přijíždíme na ulici Ruskou, protože vlastně jakoby artist a tuším, že tam byl nějaké VIP nebo něco takového, tak je tam vlastně příjezd na ulici Ruskou, musíme se akreditovat. Vlastně to vždycky funguje tak, že když jedeš na nějaký větší festiák, tam vlastně posíláš jména, parkovací karty, úplně všechno dopředu. A teď tam přijedeme, musíme se akreditovat, dostaneme parkovací karty, dostaneme vstupenky, zajedeme zaparkovat a potom nás teprve pustí do areálu. Ty přípravy celkově toho festivalu, já si myslím, že kluci to chystají jako celý rok a potom se to staví třeba podle mě 10 dní dopředu, tak velký festival jako je Beats for Love. Takže není to úplně sranda, není to jak třeba naše tréninky, které stavíme den předem, ale tohle je fakt obrovské. A já si pamatuju, já jsem hrál jeden večer u Kamila vlastně ve Stonu, protože kluci mají ještě Stone, ve Frýdku místku. A já jsem pak šel zajímat do kanclu, posedět, pokecat a to už je, já nevím, jak dlouho, brutálně dlouho, prostě strašně dlouho. A oni měli Beats for Love festival vytištěný na papíře jako prezentaci a říkali, že bych chtěl dělat DJský festival. A já říkám, tyjo, že jste jako odvážní, že to je husté, že chcete zkusit na DJích postavit prostě celý festival. A podívejme se, kde je to teďka, to je úlet. Já nejvíc miluju to, že je to v dolní oblasti a má to tady prostě úplně brutálně své kouzlo. Tady z toho úhlu jsem to paradoxně ještě neviděl a vypadá to mega dobře. Jinak jdeme teďka z parkoviště, byla tam ADM a Trend Stan, ne stage. Bylo to obrovské šapito. Cházíme na tu hlavní štráse. Přicházíme k hlavní stage. Do prdele, to je obrovské. To je fakt mazec. Ty bedny, ještě tady ty linery, sem dané. Ulet. Jsme tady, před chvíli jsi to viděl zepředu. Takhle to vypadá z pohledu DJ. Je to obrovské, obrovské to je. Jakože fakt je to obrovské. Kluci říkají, to stavili týden tu stage. Takže docela mazec, no. Musím teďka zapojit, zkusíme si zvukovku a vlastně od 4 do 5 hraje nějaký set, potom dáme hodinku a potom je vlastně ISO s Nick Tandem. Jsem zvědavý, přijde kolik tu bude lidí, protože je venku 37 stupňů a je začátek festivalu. Ale myslím si, že před ISEM už by se tady mohli zhromažďovat lidi a mohlo by to být dost, takže uvidíme. Takže zvukovku máme za sebou, mám nachystaný kontroler. Tady to je takový program, ve kterém hraju, jmenuje se Traktor. Tam vidím vlastně kompletně všechny stopy, všechny moje playlisty, efekty a všechny věci. A teďka teda už minutu měl hrát set, takže se zapne set. A vpědem na to, jdeme se ještě do backstage a jak tady vlastně celé vypadá. Ukážu ti, jak vypadá stage Beats for Love ze zadní strany. To obrovitánská konstrukce, obrovitánská, jakože fakt obrovská. Tady jsou dva agregáty, tam na druhé straně byly tuším 4. Jsou tu příchody z obou stran, jsou tady výlezy i nahoru na pult, aby si mohl jakoby ten interpret vyběhnout na to. Mega vychytané, mega. Dějte, kolik je tu caseů jenom na věci. To je úlet. Jo, tam je stanové městečko. Já jsem tu byl kdysi na jiném festivalu, na Rudimental se mi povedlo
být na stage a bylo to něco neskutečného, když jsem se takhle podíval a viděl jsem prostě ty tisíce lidí. Byl to úplně, jsem měl husí kůži z toho. Mazec. Máme dohráno, řeknu si k tomu za chvilku všechno. Nechci se natáčet během hraní, ale neočekávaně se natáčela. Pak tam má fotky, tak to něco dáme. Ale bylo to boží. Každý, kdo tu byl, děkuju moc. Bylo to skvěle. Za chvilku jde Izo s Nikterem a vypadá to tu takhle. Izo tu má zaparkovaný Mercedes. Zajímavé mě, co říkáte na ty kola. Mě to baví. Mě to upřímně baví. Vypadá to cool. Moc cool. Máme pohraní. Venku už je tma, protože jsme pohraní jeli na jídlo do Karoliny a tam jsme stvrdli kolik to, 2 hodiny, 3? Protože jsem vlastně hrál v 5 do 6:30 a teďka hrál už o půlnoci na Urban Stage, takže jsme se šli vyzevlit, najíst, vyčilovat, nahodili jsme post. Že Kapota propojil, to je tam je. Kapota propojil telefon z mobilem. Telefon s foťákem, stáhl to rovnou, upravil, takže jsme vám to hned nahodili. A co se týká toho hraní na té live stage, tak upřímně já jsem tam jel s tím, že tam bude fakt strašně málo lidí, protože byla úplně otvíračka festivalu a byl jsem vlastně 37 stupňů bylo a byl jsem vlastně jakoby úplně první interpret na té live stage a čekal jsem, že to bude jako fakt, že tam bude 20-30 lidí prostě nebo něco a na konci třeba posledních 25-30 minut vlastně tam bylo úplně spousta a spousta z vás označovalo, fandilo, křičelo, zpívalo se mnou a bylo to bomba. Takže bych chtěl strašně moc poděkovat organizátorům, že mě tam pozvali, že jsem si mohl zahrát na hlavní love stage na tak skvělém festivalu. Všem, co tam dorazili a dali mi zpátky tu energii a tu šťávu. Bylo to boží, bylo to boží. Nebudu lhát, hraju tak 13 roku, jsem to tak počítal. A upřímně jsem byl docela nervózní, protože přece jenom to bylo fakt velké PAčko, jakože velký zvuk, velký festival, obrovská stage a byl jsem po hodně letech zase fakt jako dost nervózní a to se mi moc často nestává a mrzí mě, že jsem nenahrál ten set, protože se mi strašně líbil. Začínal jsem vlastně takovýma lehkýma drum and bassama a potom jsem padal přes drum and bassy do hiphopu a pak jsem měl jakoby new school rap a bavilo mě to mega, mega mě to bavilo. Za hodinku a půl, za 2 hodinky se vidíme na Urban Stage, tam se těším. A samozřejmě je to maličká stage oproti té hlavní, ale já si myslím, že tam bude brutální atmosféra a strašně moc se tam těším. Takže za chvíli se vidíme zpátky na festivalu a vidíme se na Urban Stage. Oh yeah! Tak už jsme zpátky na festivalu a máme teda ještě čas, ale jdem se pát na Urban Stage, protože se těším za Martym, to je stage manažer. A dlouho jsme se neviděli. A za klukama, co tam hrajou dneska, takže jdeme se tam podívat, počilujeme, pokecáme, co se děje, kde se děje a pak budeme hrát. Jinak to počasí je mega, protože zapršelo a je fakt dobře. Ale pršelo hodně. Pršelo hodně, hodně pršelo. Přišli jsme nejkratší možnou cestou tady hned a hrajeme přímo tady u těch pecí. Jsem na to zvědavý, je tu mega lidi, hej, mega lidi tu je. Jakože fakt moc, všude, úplně všechny zóny jsou úplně narvané k prasknutí. Jsem rád, že nikoho neodradilo to hnusné počasí a ta bouře. Jste kamoši, někteří třeba volali, že jeli domů, že se to nedalo, ale teď je to cool a podívejte se, kolik je tu lidí. Oh shit! Skočili jsme do davu lidí a plujeme. Plujeme, plujeme a plujeme. Je tady mrda lidí, jakože mrda. Jdeme se pát na hlavní stage, jak tam vypadá.
Podle pro sebe, jste byli skvělí. Takže až napotí, tak ticho, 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 ticho. Až napotí tam nocí, tak chci slyšet, že ta loď se třepe v základe, OK? Raz, dva, tři, pís podle! Děkuju moc, krátky nezajistí. Tak, máme po Beast for Love. Je, u nás bylo škaredě, u nás bylo docela zima, že? A tady je mega horko a já jsem přijel a hned jsem kluky vyhecoval, že jdou na vejka. Takže ještě než půjdu jezdit já, tak si půjdem podívat ne. Na kluky. Proč? Zapomeň. Hane, to zvládneš. No, tak není problém. Zvládneš, dorazil i Milda. A Milda. Ahoj. Čau. Čau. Ahoj. Ahoj. Mildo, stihl to? Stihl. Fakt? Stihl? Nestihl. No tak v okna. Na půl. Nestihl, ale máš to pěkný. Je to dobré? Je to pěkný. Fakt? Okna to není na půl. A tyhle mi jste tam dali na to? Jasně. Vypadá to dobře, že? Až na ty kola. Tak ta šalina není ono. Vole. No, já mám 10 cm podložky, ale oni nevydrží. Není 10 málo? Ne, akorát. Protože tam chybí třeba 2 metry jako. Ne. Já jsem se na to posunul. Kde jsem nedožal na pedály. Já jsem ty podložky sundal, protože mi to nemé Štef ty dojebával v tom, takže musím udělat, no nebo to říkat radši do videa. Na té podložce ty štefty, tak rozmazaný obraz, vole. Takže ještě pojedeme dneska v noci možná, nebo zítra ráno uvidíme. Pojedeme ještě za Mildou do Foliasetu, protože má hotové Z-ko. A napadla nás úplně totální vina, a to je ta, že polepíme asi čelní okno do folie. Tím, že to bude jezdit po trati. Ne, není to schválené. Ne. Není, ano, není to schválené. Asi budete všichni ptát, je to schválené? Ne, není. Jako. Ale to auto celý není schválený. Jakže není? No vlastně je, no. Máš zapsaný tak? Všecko to? Jo. Všecko je tak, jak má být, ale přestaňme to rozebírat a pojďme se pát na vodu radši. Kluci se mi snažili utéct, ale moc se jim to nepovedlo. Kde jsou? Tam jsou. Nechám si tu boty, abych náhodou si je nenamočil. Tak. Jak se snaží zdrhnout, to sráčové. O, ta voda je mega teplá! Proč se mi snažíte utéct? Ne, vůbec. Rozhodně tohle video teď nevypínejte, protože právě teď teprve začíná ta pravá sranda. Jak pro koho? Víš, jak to dopadlo minule? Jak? Ty jsi to zkoušel? Ne, třeba na těch koloběžkách v tým. Jo, to bylo blbé, no. To bylo dobré. Jak pro koho? Jaká je voda? Teplá jak prase, že? Ale mě vás bude učit Tereska, tak to nesmíte posrát. Tak ona je zlatá úplně. Tohle je dobré naučení se air triku, jak vyskakovat ten typek z té vody. Tak to se učí tady na tom treku, na tom vleku skvěle, protože to lano je strašně nízko. A ono to tahá furt nahoru toho jezdce. A hlavně když se vracíš tak zpátky, tak když to umíš, tak se napružíš a vyletíš to vzduchem takhle a vrátíš se zpátky. Jo, určitě. Tak to ne, jakože vy si budete teďka učit, no. Myslel, kámo, myslím, že jsem to nečekal. Jsi byl jiný mokrý, ne? Už nám dorazila Tereska. Ahoj, Teresko. Ahoj. A kluci jdou na to. Na to. Střihněte si. Takže jak na tři? Raz, dva, tři, tři. Raz, jdeš první. Však je mokrý aspoň už. Jinak tomuhle vleku se říká two point, protože je to jenom tam a zpátky. Je tady jeden vlek, je jeden sloup, druhý sloup a ten je zde fakt jenom tam zpátky, tam zpátky, tam zpátky. Potom je tady, tohle je pěti sloupák. Jo, tohle je pěti sloupák a jezdíš obrovské kolo dokola. A máš tu překážky, skoky. Určitě si potom, jestli natočíme, jestli kluci mám kameru, tak já vám ukážu nějaké tričky na vodě. Protože jsem jezdil dlouho a myslím si nějaké saltička a 360 ještě zvládnu si myslím a nějaké GBky na bednách. Jinak když to budete chtít někdo zkusit tady na Merkuru, tak není problém. Jsou tady takhle Tereska a ostatní lektoři, kteří vás naučí právě, abyste se nebali na velkém vleku, tak vás to naučí tady na malém a když jste šikovní, jdete na velký. Vyspevněný, nenech se přetáhnout, zatlač nohama a v vodě a vysměrujeme. Tak pomalu to jdu. Přesně tak. Tak co, dá to? No, jdeme domů. Tak jdem. Natáhni ty ruce, jinak spadneš. Jedem. Zpevni se. Ej, dobré. Oj. Přitáhl ty ruce,
ruce, proto spadl. Mě tady natáhla paní. Nepřitahuj ruce k sobě, Peťo. Tady jsem měl hezky natažené a pak jsem přitáhl. Takže natáhnout ruce, přitáhl. A vždycky mávej rukou, že si ready. Super. Dobře on. Ale myslí na ty. Jo, ale dobré. Dobré, super. Ty vole, na to, že jde poprvé v životě. Jak špůlí zadek. Dívej, jedeš a máš takhle vyšpulený zadek a takhle proplou nohu. Chovej zadek pod sebe a pokrč kolena. Jo? Ale jinak super. A máš se netlačit do kan, ale postavit se na celou plochu nohy. Aby si jel pod tím lanem. Oj. Kam že to budeš unavený? Že to budeš unavený? To věřím. To úplně všechny ruce, kámo, nohy, všechno, břišáky. Aspoň se hýbem. Tereska má pohodičku, papa tady paníny. má zadek jak nějaká modelka. Ale jede! Jo, jde mu to. Ty vole, na to, že jede poprvé v životě. Dobré, fest dobré. Můžeš ještě nebo chceš vystřídat? Můžu. Co, Peťo, první pocity? Hej, podle mě tě přihlásíme do nějaké modelingové agentury. Kámo, ty jsi úplně špulil zadek, kámo, jak nějaká úplně super modelka. Ale dobré, ty vole, super. Však jsi teďka dojel zpátky. Jak pojedeš zpátky, koukej na mě, ti budu ukazovat, co děláš špatně. Hani, jdem na to. Pak půjdu já, aby se neřeklo. Já to neumím. Já bych si chtěl zajezdit tady potom, no. Jo? Tak jo, tak půjdeme si zajezdit tam spolu a potom tady. Tak jo. Neujede. Tak. Zpevni se, zatlač nohy oproti vodě, dostaň se na desku, vysměruj svoji přední nohu a narovnej ruce. Tak jo, tak jedem. Oj. No, ale dobré. Tlač tu desku déle před sebou. Tlač tu desku déle před sebou. Dobře. Taky máte ruce a? Kdyby je natáhl, jak se přestane takový. Jo. Ale dobrý, super. Jej. Yes! Ty vole, dobře on! Hej! Natáhni ruce, Haní, tak! Super, ale! To je překvapili mě kluci. Dobře on! No jasně, chceš jako mi pomoci toho postavit? Ty vole, on jde úplně čistě. Cool. Cool. Teďka, jede krásně pod lanem, jo, dělá blbosti, dělá se zatáčky, ale jel krásně pod lanem, neměl ani, tak ty záda, super. Hane? Dobrý. Moc dobré. Láká mě to. Jo? Jo. Čekal jsi to, Hane? Co? Čekal jsi to? Jakože by to půjde? No. Jasné. To je hovado. No nic, já zase nechám jezdit, dám si teď zajezdit na chvilku. Tak se pak uvidíme na velkém vleku. Tak. Ty jsi se nešla koupat. Já si jdu vzít desku. Kluci měli takové nasazovací. A já mám takovou s botama. Tady si dám boty. Mám takové vasko. A jdem se zajezdit.
už na tom drbám. Nic nás nebolí. A jsme to nejlepší prostě. Ještě prohráli, Hans vyhrál. Ježdí. Co vyhrál? Jsme už se neskončili. Dívej, teď jde. Počkej, on to chtěl. Jo, už po druhé. Ale to se tím nedal. Pojď, pojď. Ty vole! Pojďane! Hop! Kurva, kdyby to se prdal. Ajajaj. Čau, Peťo. Ahoj. Máš pocity dneška. Vy jste byl lepší jak já, takže... Takže tak. A tak se jen nejvíc probíl Han. Jo, Han. Prostě to je Han, kámo. Jako kdyby mi lepší prknul, tak si prý naskáče, jo, ale... Jo, jako bych to hecel. No, nebo jako já tež, no, kdybych dojel aspoň za první zatáčku. Tak, my teďka přijíždíme ještě k Mildovi z Foliasetu. Tak, Milda říkal, že zatroubit a... Pánové nás pustí. Doufám. Každopádně my z Merkuru jedeme sem za Mildou. Milda tu není, ale jdem vyzvednout Z-ko, které je čerstvě polepené. A já jsem ho ještě neviděl. Ale... Aha, ne, tak trochu... Dejme tomu. Hani, jaký byl mejdan? Moc dobrý. Vypadáš velmi fresh. Moc fresh nejsem. Ne? Já jdu tam zařídit, tak neotevřu. Jsme v areálu úspěšně. Točím to na telefon. Jsem zvědavý, co říkáte na kvalitu toho videa, protože je to točené z telefonu. A... Já už ho vidím z dálky. Nice, to p***. Jo, to začernil, fakt to začernil, to je hovado. Až na tu šalinu vzadu. A nic zase jdeš pojat, ty spíš, co? Co? Ty jsi hotový. Ty jsi hotový. Husté to je. Holy shit. Tak to je brutál. Tak to jo. Milda vylakovat tady ty vnitřky, to je cool. Je to šalina teďka, musíme teda dokupy, ale vypadá to brutálně, ta červená. Moc dobré to je. Ještě jak se tam dá dozadu to křídlo. No, boky jsou úplně černé. A předek je nebo není? Nevím, nevidím to teďka každopádně, ale je to popičí ta červená. No, hej, pojďme se nezajebávat. Je? Pojďme se nezajebávat, pojďme to naložit na odtah a vyražíme, proč je kam Hans říká, že se poblije. Už vás? A je půl třetí ráno. OK. Hej. Mildo, ty jsi král, Milda ještě jel sem a dával to dokupy. On byl za náma na poslhlavkách. Hej, a ta barva je mega top. Fakt je to dobré. Hans ani nešel chudák podívat. Ne. Ani se nejdeš pát na Z-ko? Najdu, kamo. Proč? Co mi nelíbí Z-ko. Nelíbí? Ne.
Já si myslím, že v tom je jiný důvod. Možná. No nic, necháme Hana Hanem. Jdem to naložit. A few moments later. Čus, máme tady neděli a všechno mě bolí. A neměl jsem tolik jezdit na vejku včera, doufám, že Hana taky všechno bolí. Od první ježdění na vejku je vždycky úplně nejvíc, nejhorší. Zdár? Čau. Nebudu tě točit, když jsi v trenkách, ale jak se cítíš? No já jedu na to, hej, to se takový vypadá dobře, kamo. Jo. Co říkáš, a co říkáš, že zadní okýnka necháme je tak, nebo je dáme pryč? Já právě nevím, jestli se mi to líbí. No, mě taky ne. Tam dáme folie. Tak zase rekord valescencuj a já jedu na garáž. Tak, pojďme si zhrnout, co se dělo. Patek, hlavní stage Beats for Love. Hey, upřímně, už jsem dlouho nebyl tak nervózní, ale bylo to bomba. Na začátku jsem si fakt myslel, že tam bude málo lidí, ale bylo to super, byla skvělá atmosféra. Nemůžu prostě říct nic a doufám, že vy, co jste tam byli, tak se vám to líbilo. A snažil jsem se do toho úplně maximum. A večer Urban Stage, já se omlouvám, že mluvím takhle, jak mluvím, ale já jsem úplně v hajzlu. Takže to bude takové hodně vyklidněné teďka. Fetcher Urban Stage, hej, vyšlo to úplně do okýnka, že nepršelo, takže to byl úplně hrot, protože jsem měl fakt radost, protože na radaru to ukazovalo, že bude úplně brutální chcanec. Naštěstí nic. A na Urbanu to bylo úplně super. Trošičko mě mrzelo, že jsem hrál jakoby tolik daleko od vás a nemohli jsme prostě dělat klasický bordel. Ale bylo to fajn a jsem rád, že jste to vyhecovali a nedivím se některým, že do toho nešli, jakože stali jen na krajích, protože to byly fakt jatka. Ale bylo to super. A v sobotu jsme jeli na pasohlavky na Merkur, kluci tam učili, bylo to cool. Pak jezdí na velkém vleku, já jsem si podle doby zajezdil, máme tu pár záběrů nějakých, nebo dáme jsme pár záběrů. A proto se tak rozbitý, protože já bych vůbec chodit, tak než jsem zvyklý už jezdit, tak všechny ty svaly teďka jsou úplně brutálně v háji. A večer ten mejdan, jsem se bál, že kvůli tomu, že bylo víc podlav, že na kempu není tolik lidí. A i to tak vypadalo, třeba do 9:45, do 9:30 to vypadalo fakt, že to bude průser jak mraky. Hej, a potom a prostě úplně totálně nafulovaný bar. Ten bar má kapacitu, bavíme se jako třeba 50-60 lidí si myslím, když bereme jenom to molu toho baru. Jenže ta budova byla celá obklopena lidma, protože ty bedny jsou i jakoby na hranách té budovy. Z pravé strany byli lidi úplně, co stali jakoby rádoby u toho baru, no a stali tam takovým štěrkovém plácku z takových kaskad. A vlevo, já jsem si to ani nevšiml za tu celou dobu, ale já jsem se otočil, pál jsem se ven, kluci mi říkají, že se podívám, kolik tam lidí. Hej, a tam stáli všude lidi a byl to fakt hardcore. A ta atmosféra byla neuvěřitelná. Zase jsme pouštěli spoustu videí, co jsem měl v telefonu natočené, aspoň nešlo točit, já jsem to nestíhal prostě. No, místo toho, aby jsme hráli do půlnoci, tak nám sekuritáci dovolili do jedné, takže to byly úplně prostě do jedné totální jatka. A musím říct, že tak skvělý víkend, co se týká hraní, jsem už hodně dlouho nezažil. Jsem rád, že se to rozjelo ty mejdany, že můžeme jezdit. Kdyby někdo věděl nějaké mejdany, nebo jste chtěli někde udělat mejdan, pište na Instagram klidně, nebo tady vám dám bookingový mail. A klidně se tam ozvěte a můžeme něco vymyslet, budu mega rád. A tak, takže za mě to byla pecka. Teďka jsem byl odvez klukům na garáž Krištofovi klíče, oni si půjčou nějaké kola. Zítra už jedeme chystat Libros, protože středa čtvrtek máme trénink, to uvidíš ale v dalším weekly. Hlavně Han, ten si dal nejvíc, hej. Han byl úplně vyřízený, úplně odcházel s nějakou šiltovkou na hlavě, moc nevěděl, usl tak za 3 vteřiny.
3 vteřiny po tom, co sedl do auta. A byla to docela dost prdel vidět Hana tak, v takovém stavu. Ale bavilo ho to. A já jsem úplně v háji. Ale šlo vidět, že to Hana každopádně bavilo, takže to bylo fajn. Klasicky jsem nenatočil zase outro, takže díky moc, že ses dodíval na tenhle weekly vlog. Doufám, že ti to bavilo. Cokoliv, co tě zajímalo, píš do komentářů pod tohle video a vidíme se u dalšího weekly. Měj se hezky a zatím čau.